Systém výroby picí OM dodala firma MB Gastotechnika Miroslav Bílek pro Mendelovu univerzitu v Brně. Je zde stroj od firmy OM, průběžná pizza pec, ventilovaná verze Energo 50/75. Základem celé výroby pici je hnětač s výklopnou hlavicí na pizza těsto. Pak je zde od firmy OM porcovačka automatická s pásem, pizza systém OM, vykulovačka taktéž od pizza systém OM. Velmi důležitým pomocníkem je i lis, který nám dělá, zrovna tento lis je konstruován na to, aby pizza neměla okraje. Jakmile se pizza vylisuje, položí se na síto, podotýkám kvalitní síto, protože jsou i z Číny kolem 100 koruny a ty se rozpadnou. Dále je zde stojan na síta, tento je na 15 až 16 hotových picí. Chladící stůl je z původního provozu, ale vitrina na uchovávání ingrediencí pro zdobení pici je taktéž naší novou dodávkou. Detaily nám ukazují kvalitu této pizza pece, kde každý díl, který je mechanicky namáhaný, je z tvrdé oceli, nerezové. V zadní části vidíte přifukování vzduchu, aby docházelo k rychlejšímu ohřevu a účinnosti. Zde vidíte ventilátor horkého vzduchu. Ovladač této pizza pece je velmi jednoduchý na ovládání a samozřejmě s návodem českým na obsluhu budou všichni v pohodě.